V průmyslové zóně Plazy u Mladé Boleslavy vzniká moderní areál centra ekologického zpracování odpadu. Město nyní do zkušebního provozu uvádí jeho první etapu, a to sice bioplynovou stanici. V ní se budou zpracovávat zbytky jídel ze školy, restaurací, prošlé potraviny a bioodpad z celého regionu. V této první etapě počítáme s tím, že se, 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 se zde bude přijímat až 25 tisíc tun biologicky rozhodných odpadů. Jsou to nejenom prošlé potraviny, ale jsou to i kuchyňské zbytky a jiné druhy biologické odpadů, včetně odpadů z péče o veřejnou ve městě Mladá Boleslav. Ten odpad bude vstupovat tady do vstupní haly, kde bude předrcen, respektive následně budou vyseparovány všechny, všechny rušivé druhy odpadů, jako jsou plasty, sklo, železo a inertní odpady. Následně začne proces fermentace, kdy z těch biologických odpadů se bude získávat bioplyn a ten bioplyn následně bude čistěn na kvalitu zemního plynu. Výsledným bioplyn budou tankovat autobusy městské hromadné dopravy i automobily pro svaz odpadů. Bioplyn tak nahradí nejen naftu, ale i potřebu ruského plynu. Vlastně to bude uzavřený koloběh. Komunální odpad, který se potom, až se celý tento areál dokončí, bude zde zpracováván a na plyn, který bude vlastně produkován z biostanice, budou jezdit městské autobusy. A tento vůz svozový, to je první vlašťovka, protože ten bude jezdit na ten bioplyn taky jsem rád, že ta první etapa už na ní navazuje rovnou i ta druhá. To znamená, že tady zaprvé se buduje to, aby jsme z kuchyňského odpadu vyráběli bioplyn, a z toho bioplynu, aby jsme udělali CNG i aby jsme to mohli používat v autobusech. To znamená, předpokládám, že v polovině příštího roku už budou naše autobusy jezdit na kuchyňský odpad. Já jsem s průběhem velmi spokojen a věřím tomu, že na to bude navazovat ta třetí etapa, která bude znamenat třídějící linku pro komunální odpad, aby se to netýkalo jenom biologicky rozpoložitelného odpadu, ale i už komunálního odpadu, toho směsného. A na to bude potom navazovat ještě zpracování toho vytříděného odpadu do komory, který už jsou prodejný do průmyslu. Během několika týdnů bude v bioplynové stanici spuštěn roční zkušební provoz. Ostrý provoz je pak naplánován na listopad příštího roku. Bohumil Horáček, první Boleslavská.